Krásný den, zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát to bude takové povídací video a vlastně budu se u toho líčit a budu vám říkat teda, jak se rychle líčím s dětma a co mě za produkty vyhovuje a co jsem teďka testovala úplně nově. Budu vám tady odpovídat na ty dotazy, co jste si dávali na Instagramu na otázky a vybrala jsem takové nejdůležitější jako otázky, co tam byly, takové, co se hodně opakovaly. Tak můžeme jít na to. Já si první dám teda čelenku a zrovna vám můžu teda odpovědět na první otázku, co tam hodně byla a která se hodně opakovala. Tak to byla otázka, jak jsou holky daleko od sebe, kolik mají měsíců od sebe a jestli Sonička Zorinku, jak ji přijala, když vlastně se narodila a přišla sem se Zorinkou domů. Tak, holčičky jsou od sebe 19 měsíců, otěhotněla jsem, když Sonička měla 10 měsíců. To jsem si dělala test a zjistila jsem vlastně, že jsem těhotná, když měla 10 měsíců. Ten věkový rozdíl je super, hrozně, je to náročné, ale je to fakt super. Sonička vůbec nežárlila, byla strašně hodná na Zorinku a fakt ji moc hezky přijala. A jsem za to strašně ráda, že mám holky takhle blízko sebe, protože si myslím, že je to fakt super takhle mít blízko sebe, protože jsou to fakt jak dvojčátka. A těším se, že se začnou holky trochu spolu hrát. Teď, jak je Zorinka už větší, tak je to lepší. Takový ten týden na začátku byl takový složitější, než jsme si každý udělali nějaký režim a než jsme se tak všichni dali dohromady. Ale teď už je to super. Tak, jako první si teda dávám od Laneige tady tenhle primer. Já ho mám ráda hrozně. Je to takové kapátko a vlastně dávám si teda tady, tady a tady. Vždycky tak tři kapky. Krásně se pije do pleti a zanechává potom takový matný ten efekt, že člověk nemá mastný obličej. A ten make-up fakt krásně drží potom. Tak, pořádně to masíruju vždycky. Masíruju, nechám chvilku zaschnout. Jako druhé si tady dávám make-up. A teď jsem zkoušela nový, tady od té značky Estée Lauder. Je to double wear, je hodně, hodně fakt krycí, krásně, nádherně kryje. Nanáším ho takovým štětcem. Je tekutý, takže já si ho vždycky takhle dám trošičku, stačí opravdu strašně trošičku. A on fakt krásně kryje. Jo, stačí jenom, fakt takové ťupky si dávám vždycky. Stačí opravdu malinko. A on se dává ve dvou vrstvách, když chcete opravdu jako zakrýt, ale já si ho dávám jako v jedné a občas přidávám třeba na místa nějaké červené nebo na pupínky, ale jinak on fakt krásně kryje a je hodně jako matující, jo. Jak zaschne, tak fakt ta pleť je taková matná, není žádná nějaká moc lesklá a když si dáte ještě pudr, tak to teda, tak je to úplně krásně matné. Tak můžeme na tu druhou otázku, která se tam hodně často opakovala. A to bylo, jak jsem se mě naučila na nočník. No, já jsem mu to nenaučila, ona se to naučila sama. To bylo tak časem, no. Jako já jsem mu do ničeho nenutila. Nočníček jsme měli tady v obýváku. A jak byla větší, jak já přemýšlím, kolik mohla mě tak rok a půl. No, ne, víc měla. Tak asi od toho listopadu, od toho října, tak nějak začala chodit na ten nočníček. Jo, občas se nám tady vždycky počurala a jsem se musela uklízet. Teďka jsme měli čištění sedaček, takže super, protože se počurala i jako na sedačku a to bylo vždycky všude. Ale asi důležité je jako potom dítěti nekřičet, že se počuralo nebo něco takového, protože potom už vlastně to dítě podle mě nebude vůbec chtít chodit na ten nočník. Já
jsem to, že párkrát prostě se počúrala. A tak je důležité, si myslím, že my jsme Sončku nechávali bez plenky přes den. Takže to si myslím, že je taky jako důležité a právě i jako se kvůli tomu počírala. A kdyby měla plenku, tak kdyby chodí pořád do plenky. Potom tady mám pudl od Dioru. Ten jsem si koupila teďka úplně nově. Nikdy jsem ho neměla, chtěla jsem to vyzkoušet. Je to dražší značka, takže jsem chtěla vyzkoušet, jak tady tenhle pudr funguje na pleti. A funguje na pleti hezky, hezký zmatní, ale že by to bylo nějaké extra úplně, jako, myslím si, že je to úplně podobné třeba, jak tady mám od toho Jansenu, ten používám už asi dva, tři roky a ten je taky super. Akorát jediná nevýhoda, co mě fakt prostě vadí, je, že je sypký. Já vám ukážu jednu stranu tady s tím Jansenem. Já si vždycky teda trošičku jak kdyby dám na štětec a potom si to tady tak oklepu do toho. Ale už vidíte, jak se to tady sype. Je to prostě nevýhoda těch sypkých pudrů, ale zase je výhoda toho sypkého pudru, že se krásně zapracuje do pleti. Kdyby ten Jansen aspoň dělal ty pudry potom do budoucna v té tvrdší formě, tak by to bylo super. Tak jak to má tady ten Dior třeba. Jo, že to vlastně nemá sypké a on dělá zatím jenom tady tyhle. Jako on je super, ale většinou to mám vždycky na tričku a všude. No, takže s nočníčkem tak, takže se Soničkou prostě jsme ji nechali, tak jak sama si řekne. Teď bude mít v březnu teprve 2 roky a teďka už chodí na nočník. Prostě už chodí na nočník, už do plenky nechodí, jenom když jde teda spinkat, má plenku a chodí spinkat dopoledne, no asi na hodinku, hodinku a půl max, víc ne, a potom chodí spát na noc kolem 6 hodiny, tak to má plenku, takže plenku má takhle na spaní, no a když někam jdeme a není tam nočník, takže třeba ven, když jdeme, teďka v zimě nechci, aby čurala nikde na trávu. Takže to má plenku, když jdem ven, ale jinak už plenečku nemá. Tak. Jo, tady mám ten Dior a tady mám ten Jansen. Jako on tam není nějaký rozdíl, oni jsou oba. Tady přidám ještě teda ten Dior trochu. On tam není nějaký rozdíl, ale jako je to skvělý pudr určitě. Tak. Potom mám tvářenku, mám takovou jemňonkou, tak tu si dávám tady na tváře. Já se maluju jenom tak, jako, jak to umím, já se nemaluju nějak profesionálně, takže jenom tak, jak jsem se to naučila sama. Takže a maluju se tak jemně, žádné výrazné líčení nebo tak. Teď je super, že mám teda ty řasy, to je úplně perfektní, za to jsem strašně vděčná, jsem ráda, že to můžu mít, protože jsem to mývala před dětma a i se Soňou a potom jsem přestala si to dávat a měla jsem vlastně to sérum, to je taky super, kdo chcete vlastně narůst řas a obočí to sérum, tak to je skvělé úplně. Mám to ve výběrech, tak se koukněte. Na obočí mám teďka udělanou tu laminaci, jenom to nemám, mám to trošičku zvedlé a už ta barva trošku odchází, takže si ho trošku přibarvím. Jinak na barvení obočí používám tady tu paletku od mojí kosmetičky, je to Beautiful Brows a je to nejlepší paletka. Má vlastně takhle štěteček a potom má na výběr světlejší a tmavší odstín. A je to úplně skvělé, nádherně to obočí zvýrazní. Buď jemně nebo tmavě, podle toho, jak to má každý rád. A hlavně vydrží sportování, vodu, jemně vodu vydrží. Jako fakt je úplně skvělé. Takže to za mě doporučuji. Já nevím, jaká je to značka, ale vypadá to teda takhle. To mám špinavé. Duo Brow Kit Beautiful Brows. Asi toto bude značka.
A je tady fakt super. Tak. Teď si dám lesk, mám taky od Diorku. A je to lesk Narty. A takový olejový, jim tady píšou Lip Glow Oil. Je to cherry a je to 06. Je takový do fialkova, ale není výrazný, jo? Uvidíte na rtech. On je takový jemňonký, je to lesk. A jemně vám ty rty zabarví do té fialové barvy. Ale není to jako takhle, když vidíte, tak tmavý, ale když ho dám na rty, tak je taky světlounký, není to žádný šok. Tak a ještě tam byla jedna otázka, která se hodně často opakovala. Vlastně jak to dělám, že holky tak dobře zvládám. Nebo něco takového, jako jak to zvládám s dvěma dětma. No tak někdy jsou situace, že to nezvládám. Jo, Instagram prostě, na Instagram nedávám, když mi dítě brečí, nebo jaký tu mám šílený nepořádek a tak. Já si myslím, že každý musí vědět, že s dětmi je to náročné, ale nic bych neměnila, je to krásné a holky jsou super, ale jsou samozřejmě okamžiky, kdy to nezvládám, nemám umyté nádobí, mám tady binec, jedno dítě mi brečí, druhé se vsteká, teďka má Sunička takové období vstekání, ale vždycky to nějak zvládnem a myslím si, že to zvládne každá máma, takže jo, zvládáme to, ale je taky důležité na tom, jak si jaký si ten režim uděláte a taky samozřejmě, jaké ty děti jsou. Sonička je hodná, teď má akorát takové období vzdoru a Zorinka, ta je zlatá. To je fakt strašně hodné mimčo, vůbec neplače nic, jenom občas teda, když je unavená nebo má hlad, ale jinak je strašně hodňunká. Takže já si myslím, že to tak má každý s těma dětma, že občas máte dny, kdy je to úplně super a říkáte si, jaké je to s těma dětskama jednoduché a pak máte dny, když si říkáte, tyjo, hrůza. Takže tak, takhle to máme i my, má to tak každý. Takže takové rychlo videjko, jo, já se takto maluju úplně jednoduše, takže dávám si vždycky primer, potom nějaký make-up, pudr, a můžete i konektor, ten si nedávám, jenom občas, když mám větší pupinky, pak si dávám tvářenku, pak bych si namalovala normálně řasy, ale mám teda ty prodloužené a potom si domalovávám jemně to obočí a na závěr si vždycky dávám nějaký lesk nebo balzam. Takže to je celé moje líčení. Doufám, že se vám to líbilo, mějte se nádherně a loučím se s váma. Pa, pa.